to, co udělají pozitivně, bych se snažil přesnit na sebe. A druhá otázka říká, že by rád, kdyby mu někdo napsal roli na tělo, kterou ještě nikdy nespíval o Argentině, pardon, a že by si potom rád zaspíval právě s českými umělci. Šel bys do takového projektu, kdyby se někdo chopil toho a napsal? Určitě, ale mě na tělo napsali písně paní Silvie Bodorová a to je pak taková podsta, že člověk může zpívat něco, co je psané jenom pro toho dotyčného. Je to nejvyšší, co... Takže děkuji za rozhovor a hezky si užijte večer a těšíme se na to CDčko.